Devátý ročník Perleťové stezky měl rekordní účast. V sobotu 6. června se na startovní pozici v zámku Žirovnice sešlo něco málo přes 200 místních i přespolních. Většina z nich si vybrala kratší variantu pochodu, tedy kolem 8 kilometrů. Na druhý okruh, který čítal přibližně 25 kilometrů, se vypravila necelá 50 statečných. Trasa vedla převážně po naučné stezce Žirovnicka. Ze zámku se vyjde směrem na Metánov, Strana, Štítná, Šejby, Vlčetín, Popelín a ke Stojčínu, kde se odbočí na Panistávku, kde bude cíl. Na začátku pochodu se všichni zapsali do startovní listiny a zaplatili symbolický poplatek. Kromě toho ti méně znalí okolí dostali nejen vytištěnou mapu, ale i podrobné instrukce od organizátora. A budete dál krásně lesní cestou až na kopec a z kopce budete na kraj Metánova. Tím, že to jdu teďka poprvé, tak se těším, jaký nás čekají zážitky na trase. Ten kraj tady znám, protože jsem se tady narodil a jdu na tu 25, tak uvidíme, jaký to bude. Mám takový trošku obavy, myslím si, že 15 kilometrů je v pořádku, ale 25 si uvidíme a hlavně záleží na počasí. Počasí nakonec chodcům převážně přálo. Bylo příjemné teplo a sem tam spadlo i pár kapek. S tím ale většina účastníků počítala a nezapomněla si do batůšku přibalit nezbytné vybavení. Neprovokovou bundičku máme, ale uvidíme. Doufám, že to dáme celý. Máme náhradní obuv, hlavně teda pro malou, náhradní oblečení a svačinku. Oba dva pěší okruhy nakonec končily na stejném místě, tedy v autokempu Panistávka. Tam každý účastník dostal nejen něco dobrého k zakousnutí, ale i pamětní medaily. Co vás čeká na závěr? Buřtík. A to jsme si mysleli, že dostaneme na oběd. Trasa Perleťové stezky se každoročně mění. Organizátoři se pokaždé snaží objevit něco nového a zajímavého. Celý nápad ale vznikl na základě knoflíkové tradice, díky které se město Žirovnice proslavilo i mimo naší republiku. Protože všude tady ve okolí po těch vesnicích Bednáreček, Popelín, Strmilov a tak dále, že jo, tady v tom našem okolí se všude za první republiky vrtaly knoflíky. Jo, a vozilo se to do Žirovnice a pak se to vozilo potom do světa. No. Zámek Žirovnice nabízí během letní sezóny kromě klasických prohlídek i zajímavé expozice. Jednou z nich je výstava autorky Simony Mecerodové s názvem Plstěný svět zvířat. Tu na zámku můžeme najít v expozici, kterou obývali poslední majitelé, Štenberkové, v 18. a 19. století. Zvířat je tu asi 35, jsou rozmístěny v 7 pokojích. Na návštěvníky tady čekají převážně pejskové všech možných ras a velikostí. Nechybí tady ani kočka s myší nebo třeba rezavá veverka. Vytvořit jednoho středně velikého pejska trvá autorce, která pochází ze severní Moravy, přibližně 3 týdny. Výrobním materiálem je ovčí rouno společně s výplní a nezbytnou výbavou je i plstící jehla. Jednu malou ukázku můžeme vidět tady na té posteli, kde teda můžeme vidět vyvoleného pejska a vlastně tahle ta postel to je jedno z nejstarších vybavení celého zámku. Výstava je převážně zpestřením klasické prohlídky zámeckých prostor. Největší úspěch slaví bezesporu u malých dětí. Pejsci a kočky jsou součástí i další expozice, která se ale v současné době nachází v zámeckém Špícharu. Své obrazy tady pod názvem Kdy, když ne teď, vystavuje Kateřina Kajra Hrachovcová, kterou většina lidí zná jako herečku z mnoha různých filmů a seriálů. Ne každý ale ví, že se také zabývá malováním. Jako ilustrátorka spolupracovala na knihách Prima Mazlíček autorky Kláry Kotábové, Kuchařka za všechny prachy autorky Aleny Hrachovcové a Se psem mě baví svět, do které přispěla i jako autorka jedné z povídek. Její obrazy, které jsou navíc i k prodeji, nesou názvy jako například Dozorci, Pejsek a kočička, Život je záhada, nebo o blaženosti. Mimo jiné si v zámeckém Špícharu můžete prohlédnout expozici venkovských tradic a řemesel, ve které teda lze vidět například staré zemědělské stroje nebo třeba keramický betlém, který je velice obsáhlý, a dále třeba i venkovskou světničku. Na obě dvě výstavy se návštěvníci Žirovnického zámku mohou přijít podívat až do konce září letošního roku.
Do Žirovnické Sokolovny se vrátily kulturní pořady pro děti. Na pohádku se 21. června po dlouhé pauze těšili děti i dospělí. Já nevím, jak je to dlouho, půl roku, tři čtvrtě roku, no byla to poslední o Pirátech. Takže se těšíte dneska? Těšíme se moc, viď, Julinko? No a je to lepší, když můžete teda to listi zabavit pohádkou, kulturou? Určitě, je to lepší, než koukat na televizi. Byla to dlouhá přestávka tady bez kultury? Byla, hodně dlouhá. Hlavně bez školy to bylo dlouhý, bez kultury se to dalo i vydržet, ale škola to bylo dlouhý, viď? No a jak to kluci zvládli, jak vy jste to zvládla? Dobře jsme to zvládli, všichni. Byli hodný šikovní a dalo se to dobře. Těšíš se na pohádku? Jo. Jo. A jaké pohádky máš nejradši, nebo jaké příběhy máš nejradši? O princeznách? A jaké? O králíkách. Pokaždý, když je tady nějaká kultura, tak chodíme. No a stýskalo se vám třeba po pohádce v té době té karantény? Určitě, určitě. Řekla bych, že opravdu jsme kulturní typy, takže jo. S pohádkou přijelo divadlo s tím nejpříznačnějším názvem. Přijelo divadlo Pohádka Praha, zapsaný spolek. Existujeme od roku 90 a máme klasický repertoár. Dnes do Žirovnice jsme přijeli s pohádkou Zlatovláska. Patří to do našeho klasického repertoáru. Děti jsou určitě těžší, diváci určitě taky, aspoň takový máme reakce. Nicméně teď končí sezóna a čas se bude zase rozjíždět po prázdninách, takže těšíme se všichni, jsme připraveni, uvidíme, jak to bude dál. Žirovnické publikum znáte, už jste tady hráli? Ano, už jsme tady několikrát byli, je to málo. No a naposledy jsme tady měli být s Velikonocema, ale to nám nevyšlo, tak jsme tady teď se Zlatovláskou. Klasická činoherní výpravná pohádka podle scénáře Josefa Kajnara vychází z předlohy české lidové pohádky Karla Jaromíra Erbena. Scénář byl původně určený pro loutkové divadlo. Přepracování do činoherní verze se zachováním básnického jazyka a verše neubralo tomuto představení na působivosti. Podívejme, ptáčci malí, co si asi povídají? Dej mi vlasy, moje jsou. Nedám, já je zdvihl. Já je viděl první, dej. Já je zdvihl, než dobrý. Mně má zlatou láska radši, na tebe se jenom mračí. Řeknu to na tebe, dej mi je, dej. Lásky jsou moje, než těmne. Scénické zpracování pohádky zaujalo výpravnou scénou, světelnou divadelní atmosférou a luminescenčním prostředím z prvky Černého divadla. Děti ani nedutali při dobrodružstvích Jiříka, který putoval pro zlatovlasou krasavici. Pohádka jako vždy dobře dopadla a s dětskými zájezdovými představeními se tady budou děti setkávat zase od září. Na pohádkovou cestu okolo zámku se vydali o poslední červnové neděli děti z Žirovnice i okolí. Bylo vidět, že se všichni chtějí dobře bavit a užít si akci, která se tradičně koná na dětský den. Letos ji přesunuli na konec června. Počasí vyšlo dokonale a tak se spojené úsilí organizátorů vyplatilo. Dali jsme se dohromady ve spolupráci s Asociací sportu pro všechny, turisté žirovničtí, zámek Žirovnice a divadelní spolek Žirovnice. Všichni museli pozbírat razítka do kartiček na 11 stanovištích. Všude čekali dobrovolníci, kteří se zhostili svých rolí v kostýmech zapůjčených místním divadelním spolkem. Nech mi moje princezny! První stanoviště jsou čerti, pak je tady perníková chaloupka, stanoviště u vodníka, u princezny koloběžky, u královny zloby, u draka. Po drakovi je popelka, po popelce je šípková růženka a v cíli jsme my. Mohomůrky. Pohádková cesta kolem zámku končila v přírodním divadle. Tady děti dostaly odměny a nechybělo ani opékání uzenin.